Dobrý den, jsme Střední škola technická Znojmo a přihlásili jsme se do soutěže NOARK plní sny školám. Pokud máme zapnutý kombinovaný chránič, otočením klíčku aktivujeme celý rozhladič. Protože byl jističe vypnutý, spustila se zvuková signalizace. Po zapnutí jističe se rozsvítila kontrolka a zvukový signál se vypnul. Po stisknutí tlačítka se rozsvítí zelená kontrolka a zapne se impulzní relé, které zapne zvonek přerušovaný časovým relé. Otočením spínače do polohy zapnuto se spínač rozsvítil a aktivoval zásuvku a napájecí zdroj, včetně připojené CD romky. Nyní si můžeme pustit hudbu. Po stisknutí tlačítka stop jsme celý rozhladič vypnuli.